Miluji dabovat starší lidi, jo, mladší lidi, všechno já miluji dubbing, ale jednou jsem daboval Skřítek Tork se jmenoval. Honza mě volal Lenděl a říkal, pojď nadabuješ mě tady figurku, já říkám, ježiš, to je bomba, kolik za to? 1000 za díl, kolik to má dílů? 10, no tak já pojedu a budu to dabovat od rána do večera a nadabuju to všechno za jeden den. Tak já jsem tam jel a daboval jsem, jak jsem byl chamťavej, že za jeden den, tak jsem všech 10 dílů daboval za jeden den a mluvil jsem takhle. Veverko, co se ti stalo? Pojď, zachráním tě, to všecko se uvidí. Všecko dobře dopadne. A skončili jsme v 11. A hladovej, vycintanej úplně, že v posledním díle Tork vypadal, že má asi rakovinu hrtanu, předpokládám. A vyjeli jsme z Prahy a zastavil jsem se na Mekáči. A teď jsem se takhle zastavil a po celým tom dnu toho dabování jsem přijel na ten McDrive, že už jel jenom McDrive. A oni, co to bude, prosím? A já, Prosím 4 cheeseburgery a 1 kolu díky. já